Čau, já jsem se neček 11 GameKeeper.cz a já zvítám u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 17. V minulém díle jste viděli. Yes, bezva. Toto ještě půjde možná jednou, než to doděláme to pole, ačkoliv to pole jako na tom pracujeme jako hodně rychle. Tak to je mírně váhy tohle. Hej. Kamo. Dělej. Shit, tak to je problém tohle. OK. Po řepce je velká poptávka, ještě ty krása, tak to možná uděláme. Těsně než jsem začal natáčet, tak mi tady naskočilo, že je vyšší poptávka po slunečnicích. Takže bychom toho mohli využít a mohli bychom to prodat za nějakou slušnou sumičku. Podíváme se na Mary's Farm tadyhle 2889. Tak to je docela dobrý, Podíváme se a jo, máme nějakou slunečnici, máme nějaký slunečnice. Tak asi bych tím začal, že to prodáme přece jenom, když už to tam je ta akce, tak to musíme přece využít. Tak, OK. Pojedeme tady tím traktorem, tak tím začneme dneska teda v tomhletom díle. Protože přece jenom by byla škoda toho nevyužít. Tak, pojedeme tady na naší farmu a jinak budeme v dnešním díle hodně sklízet, asi bych to tak viděl. Nevím, proč jedu na druhou stranu. Z jakého důvodu, no to nevadí, já jsem se chtěl samozřejmě tak projet, že jo, abychom se tady rozkoukali po té farmě. Ne, ale budeme dneska hodně sklízet. Respektive můžeme už teďko nastavit kombajn při tom našem odvážení, aby už to sklízel. Tak já to tady dám akorát nakládat. Tak, takže dáme slunečnice. Ano, super. Tak, super. Startujeme. A jdem. Dáme to tady rovnou mu za úkol, aby sklízel už. Aby už jako tady byla nějaká práce odvedena z toho sklízení. Tak, mezi tím, co my budeme odvážet. Tak, dobrý, super pracovník. Bezva. Jo, tohle je fajn kombajn. Tak, to bude úrodat, jo. Tak, super, máme to tady. A pojedeme teda do Mary's Farm. Což je přímo někde. Tadyhle, dole, samozřejmě. Dobrý, ono nám to vlastně i bliká tam, takže si nemusíme dávat žádnou navigaci, nic. Musíme trošku přivydělat peníze a potom, já jsem říkal v minulém díle, že bychom si mohli teoreticky začít pomalu už věnovat. Hlavně, že dávám blinker, ale že tam je stopka, tak to je mi nějak už jako jedno. Nevadí, ale... jsem chtěl říct to, že v minulém díle jsem mluvil o tom, že bychom mohli se věnovat nějakým hospodářským zvířatům, nebo tak. Takže bych to na to asi tak viděl, protože jsme se zatím hospodářským zvířatům celkově moc nevěnovali tady. Třeba prasatům jsme se vůbec ještě nevěnovali a to je docela přitom velká novinka z Farming Simulatoru 17. Tak já tady najedu nahoru, prodám to a podíváme se, jak bychom to mohli udělat. Jestli si koupíme třeba prasata nebo krávy, jestli si koupíme nebo něco, to se ještě uvidí. Respektive my možná už nějaký krávy i máme, ale jako nějak jsme se o ně nestarali. Takže jako mlíko nám asi nedávali teďko. To se musíme podívat. Určitě máme jako docela dost slepic, takže můžeme pak i pozbírat třeba vajíčka. To bychom určitě mohli. Takhle najdem. A prodáme. Tak, super. Protože akce se prostě využít musí. Tak. Nezvá. Jo, docela dobrý peníze, už máme přes 100 tisíc, super, no přes 100 tisíc, 73 přes 100 tisíc. To je jak přes, když si řekneme, přes 100 tisíc, tak to má třeba 120 tisíc. A ne, já mám 100 tisíc 68 a za chvilku to budeme mít i pod 100 tisíc, protože nám tadyhle ten zaměstnanec to asi vezme. Nevadí, zase potom se nám to vrátí. Zase, jako by kdybychom to museli všechno dělat sami ručně, tak by to bylo nadlouho. Takhle odbočíme a pojedeme teda na farmu. A potom bych to asi viděl, možná bych to viděl nejdřív na ty krávy. Uvidíme, podíváme se, já se teď nejsem jistý, jestli máme na ně tu vlečku, to bychom si teoreticky mohli půjčit. Možná jsme si to ukázali, ale mně se to hrozně totiž plete upřímně se streamama, protože ve streamech máme, že jo, jiný safe a tam jsme dělali různé věci, takže se mi už to občas trošku plete, jakoby co jsme dělali kam, ale já bych docela jako posekal třeba trávu pro ně. A máme tam nějaký ještě balíky slámy, takže to by se taky dalo využít. A ty, co se týká těch prasat, tak tam nebudu ještě úplně tak vědět, co a jak. Protože to jsem ještě tady vůbec nedělal, abych se přiznal. Prasata jsem tady ještě vůbec neměl. Takže by to možná nebylo vůbec špatný, abychom nejdřív si zakoupili ty krávy, no. I když ono by to možná mohlo být tadyhle napsaný, jak tam je nějaká ta nápověda nebo něco takového. Jak nás tady minule sejmu ten vlak, ty. A já jenom jak jsem tam projížděl, tak se mi zdálo, že slyším takový to, taky ten zvuk, ten zvonek, jakoby tam, že tam pojede vlak.
ale naštěstí jako tam nejel, ale prostě fakt se mi to zdálo, že toho slyším. Tak, tadyhle můžeme zajet. Respektive bychom mohli teoreticky tam přejet už k ní. No tak jo, přejedeme k tomu kombajnu s tím, protože to stejně, nebo že bychom tam zajeli s tím menším traktorem, to bude stačit. A vždycky to jenom odvezem tadyhle do toho. O, pozor. Dobrý. Tohle se odpojím, protože ten traktor určitě budeme na něco potřebovat teďkon. Takže já ho teďkon nechci na tohle to využívat. A vezmeme si s tím malým traktorem, vezmeme tuhle tu vlečku a to na to bude stačit v pohodě zatím na ten kombajn. To jenom prostě vždycky, jakmile se vyloží kombajn, tak tadyhle ten traktor to převeze tadyhle do těch našich sil. A on to tak nějakou chvíli ještě bude trvat, než se naplní. Takže to je v pohodě. Tak zatím přejedem sem. Tak. Tady nepřekážíme. Bezva. A já se teda podívám, jestli máme nějaký zvířata, nebo jak to tady máme. To si teď totiž vůbec nejsem jistý. Počkat, tak. Kde to je? kde to máme? Jo, počkat, to je vlastně úplně jinde. To je vlastně, my jsme byli u toho. No to je jedno, my vlastně se tam můžeme teleportovat stejně, takže to je jedno. Já už jsem se lékl, že tam bude muset nějak přecházet složitě. Navštívit, tak. Otevří nabídku zvířat, ano. Super, takže nemáme žádný prasata evidentně, ale máme 9 ovcí, jo, my jsme kupovali ovce, krávy jsme nekupovali, my jsme kupovali jenom ovce, tak to jo. No jo, vlastně vždyť jsme to tam ještě, jo, vlastně už si to pamatuju, no jo. Jo, tady můžeme navýšit, jasně. No, vrátit, já to nebudu prodávat. Ne, radši nebudu kolečkem ještě nic dělat. Máme 9 ovcí teda, 0 prasat a 0 krav. Tak bychom mohli něco koupit, teď máme těch 100 000. A to by asi nebylo špatný. Víte co, já se podívám ještě, co se týká těch prasat, jak to tady je. Jestli tady bude, jo, nápověda. Když se budeš starat o svá prasata, budu se množit. Poté lze prodat na zisk. Prasata lze krmit širokým spektrem krmiv. Například kukuřicí, pšenicí, ječmenem, řepkou, slunečně zemestřelovými boby, bramborami a cukrovou řepou. No tak to je hodně v pohodě. OK, tak jestli můžeme krmit skoro vším, tak nevím, jestli tam bude mít nějaký různý účinky. Ale já bych zkoušel opravdu teda koupit ty prasata. Zkusíme to. Tady jde zrovna vlak, zase šílený. A teď už nejde tak rychle. Vy jste mi psali do komentářů totiž to, že ten mod dělá to, že když si to nepřepnu na ten vlak, tak to jde jak šílený, že se tam nastaví rychlost na 85 km za hodinu a normálně to máte, já nevím, 45 nebo kolik. Ale jakmile si to na ně přepnete na ten vlak, tak ono si to zpomalí, takže já jsem to asi předtím na ten vlak nepřepnul a proto to jelo takovou šílenou rychlostí. Ty kráso. Takže v pohodě, v pohodě. Já se podívám ještě, kolik stojí a tady máme ten, to bychom si možná mohli i koupit, jelikož si budeme kupovat prasata a ty budeme potřebovat exportovat, tak bychom si to mohli koupit. Já bych to, jo, tady i návěs, to jsem nějak ani nepostřel, že tady je, ale to teda stojí 67 000 a nevím pro kolik zvířat je ten návěs, nevím pro kolik zvířat je tohle, ale určitě si koupíme teď zatím jenom tohle. Tohle je jasně jak přepravě kapalin, OK. Tohle je nám jasný všechno, OK. Tak dobře, tak já zatím koupím tohle jenom. Nebudu to pronajímat, protože myslím si, že to budeme potřebovat celkově. Když jsem zjistil, že už to máme, to bych se asi šel zastřelit, ale nemáme. Dobrý, teda teď už jako jo, ale předtím jsme to neměli. Tak a já vezmu tenhle náš, počkat. To se promačkáme, protože prostě shift tab, kde by se dalo zpět, musí být na Steam nastaveno a já si to přenastavovat nebudu. Když už tady jeden, tak já to tady zrovna vyložím, ať to pak nemusíme řešit. Tak, super. Jo, jako na to stačí v pohodě, tahle ta vlečka úplně v pohodě, jenom na ten převoz takhle, aby to mohlo, zvlášť když je to takhle blízko, tak to jako v pohodě na to stačí, tahle vlečka. Možná vydrží nebo vystačí i na trochu víc, jakože nevím, no na dva plný kombajny určitě ne, to teď ani nebyl plnej, ale třeba na jeden plný kombajn zhruba, myslím si, že by to mohlo vystačit. Teď se už nemusíme tak strašně bát tady těch vlaků, tyjo, naštěstí. To je jediný štěstí, ty kroso. No, tak shodím všechny značky zase, ano, super. Teď tady zase jede vlak, ale to už nás jako netrápí teďko. Tak, já tady couvnu, další zaměstnanec, OK. Jo, to zvládnem. Tak, bezva. Tak, teď teda tímhletím traktorem pojedem, nebo víte co, nebudem si přidělat práci, já ho tam prostě resetnu. No a teď si prostě jednoduše připojíme tu vlečku a pojedeme do Mary's Farm. Já se ještě podívám, jak se daří ovcím, tadyhle. Jak na tom jsou ty naše ovečky. Vlastníš ovcí 9, produktivita 90%, bavlna 13%, další zvíře zaš... To je strašně za dlouho, za 69 hodin 32 minut. Teda, jestli to tak je myšlený. Předpokládám, že doufám, že to není myšlený jakože za 69
dnů 32 hodin. Ne, to je určitě za 62 hodin, teda za 69 hodin a 32 minut. Je, sorry kámo, sorry za přednost, za to, že jsem ti nedal přednost. Že jsem nezastavil. Omlouvám se. Tak. Je, tady máme vlastně ten nakladač. Ten bychom potom mohli převést k těm ovcím, aby tam trošku když tak poklidil. Nebo něco. Jo, v pohodě, tady s tím můžeme jít rychle. Tak, a koupíme si teda ty prasata. Tak to jsem na to zvědavej teda. Protože opravdu prsata jsem tady ještě neměl nikdy. Teď ani nebudu vědět, kde je ten chlív pro ně. No, to uvidíme, to si tam dáme potom. Najdeme si to na mapě, takže to je v pohodě jako štěkus. A tadyhle můžeme klidně pak tu první, co tam pojede, povede do kopce, ta odbočka. Jo, počkej, to ještě vlastně daleko pojede. To jsme teprve u těch svých polí, no jo. Pak musíme se sbírat i ty vajíčka, protože to si myslím, že by chtělo, to už jsme dlouho nedělali, takže jich tam bude určitě úplně strašně moc zase. Klasika, že jo. A tadyhle máme možnost odbočit, jo, super. Jo, takže jedem v pohodě, jedem dobře. Pak bychom mohli někdy udělat zase nějakou misi klidně, ale to když tak asi někdy později, v dnešním díle asi ne. Teď hlavně se postaráme o náš nový přírůstek do rodiny. O naše prasátka. Přesně tak. Jo, tenhle traktor je fakt dobrý, tenhle, to je taková jako zlatá střední třída, no možná je to už trošku víc než zlatá střední třída, možná je to taková lehce s diamantovými třpitkama střední třída, protože on zase tak levný myslím nebyl, ale to nevadí. Bezva, tady najdem, jasně. Tak, a teďkon teda nakoupíme prasata, nevím vůbec kolik jich nakoupíme, ale prostě nějaký koupíme. Jo, my tam můžeme naložit maximálně 9, no tak koupíme 9. Koupit. Jo, tak bych to viděl, 27 tisíc. To je v pohodě, to je tak akorát. Ano. Máme je tam. Ano. Už si je vezem. Jsou tam naházený chudáci. OK. Tak já to tady, no já to projedu přes to další, abych se nemusel otáčet. Tak to je bezva. Už máme konečně i prasata. 27 tisíc, nová hospodářská zvířata, přesně tak. A já si teďka musím zjistit, kde to tady máme vůbec. Prasata jsou tady. OK. Tak tam pojedem, tam pojedem. Dobře. Kudy, počkej, jen tak, abychom nejeli nějak složitě zbytečně. Dobře, tadyhle na nové po asfaltu, takhle dobrý, OK. Tak to je v pohodě. Jak tady vidíme, označek toho prasete vpravo. 9, 100%. Tak jo. A jak 99%, jakože jednou bude chybět noha nebo něco takového, to tam asi nepůjde, ale... ale OK. A já doufám, že u těch prasat to teda bude ale len trvat mnohem kratší dobu, než budou mít jako další. Tam budou mít nějaký mladý prasátka. Hej, jestli tam budou i mladý prasátka, jako vidět, to by mě zajímalo. Ale tak to by tam mohli udělat, to by byla škoda, kdyby to tam nebylo. Vlastně pak půjdou jako jaksi na zabíjačku, ale to nevadí. Ale každopádně by bylo dobré, aby to tam bylo vidět. Teda ne ta zabíjačka, ale jakože ty mladý prasátka. Tadyhle potom vyhodíme a... nebo teda, chtěl jsem říct, lehce vyložíme. Pak jim tam musíme odvést nějaký jídlo, aby mohli mít nějaký mladý nebo něco. To doufám je, možná tam bude muset dát nějakou slámu do nějakého chlívku nebo tak, nevím jak to tam bude, to uvidíme, to poznáme podle toho, až tam dorazíme, tam sice nic o tom nepsali u těch prasat, ale tak možná je to jakože samozřejmost, nebo to psali v těch předchozích nápovědních článcích, co jsem to řekl za spojení nápovědních článcích, cože to, to je jedno, takže od teďka nápověda je prostě nápovědní článek, ano, přesně tak, je to, tak je to správně řečený, žádný nápověda, to je neslušná zkratka, žádný takový, prostě nápovědní článek, ano. Od teď. Ach jo. Kdyby tady teďko ještě jezdili ty vlaky tak rychle jak minule, teď by nám to sejmulo ty prasata, no to by bylo fakt super. My by to samozřejmě v tom Farming Simulatoru přežili, ale jako... i tak bych se z toho necítil úplně dobře. Tak. Já tady nacouvám. Jo, budeme mít vlastně i hnojivo, to je fajn. Sice teda tady nemáme to pokročilý hnojení zapnutý, ale když tak se ho třeba zapnem. Tak. Spustit. Jo, spustit, jasně. Aby mohli pohodlně, jo, musíme dát otevřít nabídku zvířat. A dáme vyložit. Super. Ano. A už jsou tady. Bezva. Tak já tady takhle zaparkuju. Zatím, OK. A teďkon, já tam vejdu, aby nám zmizel ten bot. Super. Tak a teďkon. Haha, tady máme prasáta konečně, super.
jak čumí. To je bezva. OK. Tak, já se tady podívám, jestli tady má nějaký chlívek nebo něco. Mají jakože, ale nějak to nevím, jestli tam můžou vůbec jít. To je možná jen tak jako pro efekt. Ale nějakou slámu bychom jim se možná dát mohli pod tu střížku. To právě jako úplně nevím tohleto. Ale jako nevypadá to na to, že by to šlo tam dát. Leda, že by se to dávalo sem. Kdyby se tady vykládala sláma a tím pádem by se tím to potom dávalo tam. To leda, to leda. A když se podíváme tadyhle, tak tady určitě musíme dát nějaký žrádlo nebo něco. Tak zkusíme tam potom třeba dát ty sojový boby. Nevím vůbec, jak to bude jakoby účinný, ale zkusíme to. Počkat. Tady do toho přijde voda spíš, určitě, do tohohle přijde voda. To bude muset si asi koupit tu cisternu. Protože do tohohle, jestli teda žádnou cisternu nemáme, ale to určitě ne. Do tohohle spíš asi přijde voda. Předpokládám, a do tohohle z toho přijde nějaký to žrádlo. OK. Tak jako odhaduju, ale asi to tak bude. No a tam asi teda bude ta sláma. Já se jako pro jistotu podívám třeba tadyhle do toho ještě, do té nápovědy, jestli tam něco o tom bude. Tady je akorát napsáno tohle, ale pak je tady péče. Krm je, dávej jim vodu a měním podestýlku pomocí senometu. OK. Jo, takhle jo, co? OK, hele, tak to bude muset postupně zajistit. Nevím, jestli to stihneme všechno v dnešním díle, ale pokusíme se o to. Takže, já, to bude asi trošku ještě výdajů, ale nevadí, nevadí. A já se podívám, jestli náhodou nemáme cisternu, ale to asi ne. Jestli jsme ji potřebovali předtím, tak jsme si ji spíš půjčili, ale teď jako si ji určitě koupíme, protože to prostě bude potřeba. Co tady všechno máme? Takže tadyhle máme... tohle je ten, tento stroj sbírá balíky slámy a používá je k pokrytí podlahy kravína slámou. Míchací vůz slouží k smíchení sila, že jasně, tak to nepotřebujeme teďkon zatím. Pak tady mám, jo, to je zase. Takže akorát tohle, píšu tady kravína, ale já předpokládám, že je to potřeba i pro ně. Pro ty prasata. Respektive, my bychom se mohli podívat tadyhle, tohle nechci. Tady máme ty zvířata, že jo, jo, tady to totiž uvidíme. Možná. Jo, tadyhle totiž vidíme močůvka, mrva, jasně, čistota, a jo, voda, sláma, kukuřice, pšenice, ječmen, dadadadada. A tak, ajajaj, zvířata vždy potřebují vodu, ok, vodu tam dáme. Potřebují také čisté místo pro krmení a nějakou slámu. Ok, krmná směs se skládá, ty kros. No tak to bude zajímavý. My to musíme takhle nakombinovat, jo. 50% kukuřice, 25% zrní, 20% protein, řepka, slunčnice, sojové boby. 5% plody země, brambory, cukrová řepa. No tak to bude hodně zajímavý. I u těch krav je to koukám trochu jinak, asi to vypadá. No, nějaký energetické krmivo, nevím. Ale každopádně, tady teda, nevím, jestli to prostě vyložíme do toho přímo, nebo jestli na to potřeba nějaký stroj, který to bude míchat. To fakt jako, jo, tohle je jenom pro ně, to vypadá tak, že to asi nebude ono. Takže to prostě nějak zkusíme tam něco vyklopit a uvidíme. A tohle to teda budeme muset koupit určitě. To není zas tak drahý ani. OK, a já jsem se ještě chtěl podívat, co to máme v těch různých, já jsem se na to skoro nikdy nedíval. Jo, vlastně, zase obnovit původní stav půdy, odstranit pole, a jo, takhle, cisterny slouží k přepravě kapalin, tak to jsem mohl, no tohle je spíš, jo, tohle je jenom na palivo, myšlený, tak to ne. Tak ještě jsem dokoupil tamtu. Tak já si zrovna přepnu to do toho kombajnu a teďkon bychom mohli přejet na to další pole. Ať se nám to tady jenom sklízí, abychom to tady dali. Budeme mít sklízený všechny pole za okamžik. Tak jako tím pádem by to chtělo neprodávat všechno, nebo aspoň z těch jednotlivých skupin si něco aspoň nechat. To by asi určitě chtělo. Tak, jak tam bylo uvedený, prostě jak se to musí tam nějak míchat. Určitě neprodat úplně všechno, aby jsme pak nemuseli něco pěstovat kvůli tomu a oni by museli být chudáci ohladu. OK, sklízíme. To je v pohodě a tadyhle teda dáme... já zase asi, no, tuhle vlečku můžeme nechat teoreticky klidně tady. A nebo ji odvezem na farmu a zase u těch prasat to bude potřeba asi nejvíc. Tak ať ji nemusíme vozit, tak já ji tady zaparkuju. Víte co, já ji rovnou zaparkuju na tamto místo. Protože stejně pochybuji, že bychom tady přijeli jinou vlečkou třeba nebo tak. Takhle. Jo, tak. Super, tam ji necháme odpojenou. A pojedeme teďkon, respektive si to spíš resetneme zase do obchodu. Budeme muset do toho načerpat vodu, ale to je v pohodě. Musíš nejprve naplnit zařízení, nebojte se, není třeba se bát. Předjedeme v pohodě. Jo, tady předjíždíme v pohodě s tím traktorem ty osobáky.
Takže to není problém. Tak a já se chci ještě podívat, vyložit zde to, můžeme tu vodu jen tak vylejt někde. Vypadá to, že jo? To je fajn. Můžeme to naplnit třeba jen tak z řeky, ale to docela by mě to zajímalo, takže bych to docela rád zkusil. Se by to třeba nešlo, jak jako. Teď zkusím najet takhle, ale doufám, že se tady někde nezaseknu, nebo tak. A kdybych třeba tadyhle, zacouval. Opatrně. To snad vyjedem, když tak. Jestli by to náhodou nešlo, naplnit z toho. To asi nepůjde, co? Mě to jen tak zajímá, já si myslím, že to spíš nepůjde, ale... Tak víte co? Asi ne. To asi nejde. Tak jsem to zkusil, tam na to máme ty speciální studny nebo něco takového. S tím asi budeme muset na naší farmu někde, nebo někde tam do okolí. No to tady bude někde i možná tam poblíž. Ale my stejně pojedeme tak nějak kolem, takže... Ono to je tak nějak jedno, já si tady nastavím akorát označit místo zase, abychom trefili. A... Už jsem myslel, že mi tam vjede, ale naštěstí ne, naštěstí tam nenajel, takže to má štěstí jediný. A to vezmeme nějak přes naší farmu a tam někde něco bude určitě. Pak bychom si mohli i pořídit ty krávy, protože abychom měli i ty krávy, to by bylo taky fajn. Ale teďkon jakoby ty prasata jsou tady nový, takže o ně se postaráme jako první, nebo respektive ty jsem chtěl, aby jsme měli jako první. Bychom zrovna pozbírali vajíčka, možná bychom mohli. Já se podívám, jestli tady můžeme někde doplnit tu vodu. Protože já se teď upřímně fakt nejsem jistý, kde to je. Protože to jsem třeba taky snad tady nikdy ještě nedělal. V té 17. Tyjo, no v té 17. je spousta věcí, co jsem ještě nedělal. Ona je to jakoby třeba skoro stejně jako v té 15. jakoby. Že vám to pak splývá, ale pak si uvědomíte, že vlastně jste to v té 17. ještě nedělali. A pak vám to přijde divný a říkáte si, no jo, ono to tak je. A ono se to má doplnit tak, že by tady takhle. Ne, ne. Tam je nějaká adice či co. Tak to by určitě šlo, ne. Tak asi ne, no. Předpokládám, že na to nemusí být nějaká speciální voda. Tak v tom případě to musí být někde nějaká studna na to nebo něco takového. Tak to bude někde u nich asi. No a já tomu budu věřit, protože tady na farmě to nemáme. Ono tady, počkej, tam něco vidím podezřelýho. Ono tady prostě občas, já vím, že v té 17 bývaly občas ty studny. Teda v 17, v 15 občas bývaly studny prostě a hotovo. Ale tady buď jsme studnu akorát minuli, anebo prostě... To tady je zase udělaný nějak jinak, to je taky možný, nebo na to případně musíme koupit nějakou studnu ještě teprve. Bych se ani nedivil, kdyby to tak bylo, že bychom trošku skočili. A tak jo, výjimečně můžem. Ne, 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 ne. Ty kráso, tak tohle je docela štěstí, protože já bych opravdu to nechtěl jít zase znova. To bych si zase, to bych si zase řekl, no to jsem si chtěl jednou ulehčit práci. Tak, tadyhle nic. Já fakt jako uvažuji, jak to tady je udělaný, ale... Ale pomocník G dokončil práci, super. Tady třeba nic není. Tady je podobný barák, ale počkej, tady je něco, jo, tady to máme dobrý, super, super, super. Už jsem se lekl. To je určitě ono. A... Počkat, vyplnit, jo. Super, platíme za to, ne, my za to platíme, tak nic. Tak to je pěkně na nic teda. Tak voda no. To jsem zvědavý, jestli se to pro ně využije hned celý, nebo jak to bude. Tak v dnešním díle jim nestihneme určitě udělat i krmivo, ale tak aspoň tu vodu. Aspoň tu vodu tady už budou mít. Když nic víc. Tak, vyložit. Super. Aha, tak to je v pohodě. Maximální kapacita vystačí na dobu 6 dnů. No tak to je úplně v pohodě. To je úplně v pohodě. 6300 tady máme ještě. To je úplně v pořádku. Tak to tady můžeme odstavit taky k tomu asi, bych to tak viděl. Protože není důvod to odstavovat nikam jinam, s tím, že potom třeba případně až kdybychom měli ty krávy, tak bychom to mohli odstavovat. Stačí k tomu přijet traktorem prostě a ne, asi to nemůžeme dělat nijak zvenku, předpokládám totiž. To asi těžko. Když bychom tady třeba vzali za to, to asi nepůjde, jako bylo by to sice fajn, ale to bych chtěl moc. Takže... prostě tam zacouváme vždycky k tomu traktorem a prostě to vyložíme tam do toho. Takže v pohodě. No a v příštím díle nás teda čeká ještě jim dát nějaký krmivo pořádně a tu slámu. To bude chtít, no. Ale tak to se snad zvládne. Tadyhle, jak to vypadá, když se podíváme sem. Prasata, vlastně 4 prasata, jasně, jasně. Produktivita zatím 0%, no jasně. A rychlost produkce tady nic a další zvíře za taky nic tadyhle. OK, OK, ale my to napravíme. Ale vodu tu mají a čistota je taky zatím v pohodě. Ku podivu, když jsou tam teprve teďkon. Dobře, hele, já se s vámi tady rozloučím pro tadyhle ten let's play. Budeme pokračovat zase v dalším díle.
s tím, že v dalším díle teda se pokusíme jim dát nějaký to krmivo a tu slámu a tak. A uvidíme. Dobře, já se s vámi tady rozloučím. Pokud se vám video líbilo, určitě ho nezapomeňte ohodnotit lajkem a pokud chcete být informovaní o další naší tvorbě, nezapomeňte dát odběr nebo subscribe a uvidíme se zase někdy příště. Loučím se s vámi a čau.